Nové, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát se podíváme na další tutoriál, který se bude týkat opět Twitche. Jak jistě víte, nebo jak určitě spoustu z nás ví, tak můžete podporovat své oblíbené streamery buď finančníma prostředkama nebo různý CSGO skiny, popřípadě se dají supportit i jako i pasivně, jo? Co tím konkrétně myslím, že se dají supportit i pasivně, když si přejdete na kanál nějakého streamera, například na můj, a scrollujete si dolů, tak tady vidíte odkaz na G2A, který když rozkliknete, tak pak za svůj nákup ten streamer dostane malinkou část, jo, nebudem si nalhávat, prostě dostane malinkou část toho, co vy si nakoupíte. A co se už jedná o ty finanční prostředky, tak určitě všichni jste někdy používali Jak se to jmenuje? Donate button, který vás přesměruje a vy přes kreditku, přes PayPal a tak dále. Však to znáte, mu zaplatíte nějaký nevím, rohlíky a tak dále, něco na nákup. To je taky ale mimo. Teď aktuálně ten, kdo má partnerský účet, tak má možnost toho, že můžete posílat byty, které nakoupíte za peníze. Když se podíváme například k Cogíkovi, který partnerský účet už má, tak byty se pohybují 100 bitů za 1,40 dolarů. Je to sice v přepočtu nějakých 30-40 korun, ale i tak ty byty se dají totiž získat zadarmo. Jo? Opravdu nekecám, dají se získat byty zadarmo. Jak to docílíte? Přejdete na stránku Google Store, kde si rozkliknete Unlimited Free VPL Hola. Odkaz na ně budete mít dole pod videem, který si přidáte do svého Chromu. Poté už vám stačí se přesunout na Twitch, rozkliknout si svoji hola VPN, kde budete mít, jestli se chcete připojit na Spojené státy, na Velkou Británii, ale posledně myslím Německo. Vy si zvolíte, že chcete Spojené státy a začne vás to spojovat se Spojenými státy, včetně toho, že se vám znovu načte Twitch. Až se vám znovu načte Twitch, tak si přejdete na svého oblíbeného streamera, popřípadně na nějakého streamera, který má partnerský účet. My teď využijeme Cogíkův stream. On není online, tak snad nebude nadávat. Ha. Dole v chatu si rozkliknete, co to je, trojúhelníček, Illuminati ikonu. Je to hned vedle ikon smajlíku, který si rozkliknete a dále si rozkliknete získat byty. A tady vidíte možnost, že můžete získat 5 nebo více bytů za sledování krátkých reklam. Jo? To je přesně to, o co nám jde. Akorát předtím, než se přesuneme na sledování reklamy, tak pokud používáte Adblock, tak Adblock si musíte jako i vypnout, protože ta reklama by se vám jinak nespustila a vyhodilo by vám to chybu. Když se rozkliknete, že chcete sledovat reklamu, tak tam jsou 30-sekundové reklamy, většina z nich je nějaká interaktivní, že to musíte navíc jako i rozkliknout třeba co tady bude? Je tady reklama na Fiat? Tady musíme přesunout posuvníček, poklikat si tady, jak se to jmenuje, plusy, poklikat si plusy, jo, teď nevím, jestli se musíte klikat nebo ne, nebo jestli stačí vyloženě jenom jako si hrát s tím posuvníkem, uvidíme. Dobrý, tak stačí si pohrát prostě s posuvníkem, reklamu můžete ještě ohodnotit, jak se vám moc líbilo. My hodnotíme prostě v průměru jako tak jako ušlo to. A kliknete pak poté jenom na I'm done. A vidíte, vyskočil nám tady okýnko, že jsme získali 10 bitů. 10 bitů zadarmo, v přepočtu to je 14 centů. 100 bitů 1,4, jo, 14 centů jsme teď získali zadarmo. Když si to znova rozklikneme na získat bity, tak já už jsem vyčerpal všechny reklamy. Můžete, myslím, sledovat 3 reklamy za hodinu, za den a poté po pár hodinách jednu reklamu. Jestli se teď nepletu, nebo každý den jednu reklamu. Teď abych nekecal. Každopádně všichni si to vyzkoušejte, je to úplně jednoduché, přidáte si rozšíření do svého Google Chromu, popřípadě do své Mozilla, přejdete na účet, který má partnerský účet nebo partnerství s Twitchem a už můžete jednoduše za během půl minuty získat několik bitů a tyto bity pak darovat streamerovi, který z toho bude mít radost. Doufám, že vám tady ten krátký, jednoduchý návod pomůže. Doufám, že
díky tady tomu podpoříte streamery, aby se rozrůstali, aby měli prostředky na to, že se budou moci rozrůstat a oni vás za to budou mít 100% rádi. Doufám, že se vám tady ten tutoriál líbil. 100% mi napište do komentářů, jestli jste tady to využili, jestli vám to funguje. V případě, že by byly nějaké problémy, tak není problém, abych vám poradil. Já se s vámi loučím, doufám, že se s vámi uvidím na streamu a doufám, že se vám toto video líbilo. Mějte se hezky a zatím na viděnou.